Takže čau lidi, vítejte u našeho videa, tady Kuba, se ke mnou Vojta. Čau čau. A dneska polezu na ten strom. A kdybyste se ptali, teď asi vidíte pár videí, kde natáčím jenom já Kubu a on ne mě, protože já jsem tady zkoušel lézt na jeden strom, který bychom mohli natočit, že tam lezu, protože ten byl fakt vysoko. A já jsem se tam nějak blbě chytnul a od té doby jsem si natrhl ruku a prostě mi bolí. A tak natáčím jenom Kubu prostě a Kuba jde na to. Ale je to jako lidi zkoušit to doma. Je to nebezpečný, no, celkem. Přesně. Kuba parkourista teď. Počkejte, počkej, jo, já tady jenom přelezu na druhou stranu. Ape, to je lepší. Už je až tam vysoko, no, to není moc vysoko, to je teta. 1, 2, 3, 4, tak 4-5 metrů, no. A teď já vám to trošku střihnu, až Kuba bude níž, tak já vám ukážu, jak slejzá, jo. Takže Kuba tady odtud se dostal tam, pak si přijel sem, koukej tak sleze, jo. Ale bojíme hnát. Hnát. Uuu, pingo. Já jsem, ale spadnu. Jsem se spadl. A ty vody. Já úplně mokrou nohu. Takhle, jo. Bum. Takže to by bylo všechno, dejte like, odběr, sdílejte a uvidíme si další videí. Takže čau. Čau.